Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím v mém kreativním YouTubeovém studiu a zde je druhá část videonávodu na malého háčkovaného králíčka. My jsme si v první části uháčkovali tuhle hlavičku, umístili jsme očka, vyšili jsme čumáček a vyšili jsme malé hrasy a obočí. No a v další části si uháčkujeme ouška, tlapičky, ocásek. Budu háčkovat stejnou přízí, to je příze Tereska od Vlniky háčkem číslo 3. A stejně jako jsme háčkovali hlavičku, tak budeme začínat magickým kroužkem. A to jak ouška, tak i tlapičky. Tak já vedu háček do magického kroužku, uháčku jedno řetízkové oko a potom budeme háčkovat 6 krátkých sloupků do magického kroužku. Budeme opět přidávat postupně po 6 krátkých sloupcích. Takže v první řadě máme 6 krátkých sloupků. Můžete volný konec zatáhnout a v další řadě budeme zdvojovat. Opět budeme háčkovat ve spirálových řadách, takže doporučuji si k ruce vzít označovač, abychom si označovač umístili na první sloupek vždy nové řady. Já mám uháčkované 2 krátké sloupky. Do prvního krátkého sloupku háčkujeme druhou řadu a budeme háčkovat 2 krátké sloupky do každého krátkého sloupku kolem dokola. To znamená, že v této druhé řadě budeme mít celkem 12 krátkých sloupků. Ten začátek je stejný jak pro hlavičku, pro ouško, tak pro tlapičky. Háčkujeme tedy 2 krátké sloupky do každého krátkého sloupku kolem dokola. Tak. Ještě poslední 2 krátké sloupky a můžeme se pustit do třetí řady. Ve třetí řadě budeme opět přidávat, a to tak, abychom měli 18 krátkých sloupků. Háčkuji 2 krátké sloupky do prvního krátkého sloupku a potom budeme háčkovat 1 krátký sloupek. Tak já umístím označovač do prvního krátkého sloupku. Už jsem tedy uháčkovala ty první 2 a nyní háčkujeme 1 a 2. 1 krátký sloupek a 2 krátké sloupky do následujícího krátkého sloupku. V této řadě budeme mít tedy na konci 18 krátkých sloupků. 1, 2 a přidáme ještě ten druhý a zase 1 a 2. Perfektní a můžeme se opět potkat na konci řady. Tak a v následující řadě nyní máme 18 krátkých sloupků a my se pouštíme do čtvrté řady a já zde budu háčkovat jenom 1 krátký sloupek do každého krátkého sloupku kolem dokola. A uháčkuji se takto 3 řady. Řadu tedy 4, 5 a 6. Takže háčkujeme 1 krátký sloupek kolem dokola. Můžete se zase tím volným konečkem označit ten první krátký sloupek, kde už jsme neujímali, ani nepřidávali. Tak. V následující řadě budeme ujímat. A to stejným způsobem, jako jsme to dělali u hlavičky. Já si zháčkuji první 2 krátké sloupky. Zháčkuji vždy 2 krátké sloupky za přední nitky, aby to zháčkování bylo co nejméně vidět. A nyní budeme háčkovat krátký sloupek do následujících 4. 1, 2, 3, 4 krátkých sloupků. 2 jsme zháčkovali, nyní háčkujeme 1, 2, 3 a 4 krátký sloupek a opět 2 zháčkujeme. 1 a 2 zháčkuji. A budu háčkovat 1 krátký sloupek do následujících 4 krátkých sloupků.
háčkujeme sedmou řadu a na konci této sedmé řady budeme mít 15 krátkých sloupků. Perfektní. No a v další řadě, a to bude řada bez ujímání, budeme háčkovat jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Já si zase půjčím ten volný koneček, umístím ho na první krátký sloupek, kde nebudeme ujímat a oháčkujeme si řadu 8, 9 a 10, to znamená zase tři řady, kde budeme háčkovat klasicky jenom jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku kolem dokola. Jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Stále máme stejný počet krátkých sloupků, to znamená 15. A potkáme se, až budeme mít uháčkováno. Perfektní, já mám tady 10 řad a pustíme se do 11. řady. A tady budeme opět ujímat a zaháčkujeme si první dva krátké sloupky. Zase můžete za tu přední nitku, jeden a druhý krátký sloupek zaháčkujeme. Skvělé. Můžete označit a do dalšího krátkého sloupku háčkujeme jeden krátký sloupek. A následující dva krátké sloupky zháčkujeme. Takže nyní pozor, to zháčkování je vždy po tom jednom krátkém sloupku. Takže zháčkuji a potom háčkuji jeden krátký sloupek. Tímto způsobem budeme ujímat celkem 5krát kolem dokola a na konci řady budeme mít 10 krátkých sloupků. Dva zháčkujeme a jeden krátký sloupek do následujícího krátkého sloupku. Dva zháčkuji a jeden krátký sloupek do následujícího krátkého sloupku. Perfektní, já jsem na konci řady, máme 10 krátkých sloupků kolem dokola. Tak já si nyní budu háčkovat pouze jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Nebudeme ujímat. Já si zase povytáhnu ten volný koneček, protáhnu ho tím prvním krátkým sloupkem. Označím si první krátký sloupek v řadě a to už máme řadu 12. A přidáme si ještě dvě řady, řadu 12 a 13. A tam budeme háčkovat jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. To ouško tedy končí 13. řadou, ve které máme 10 krátkých sloupků. Přízi můžete ustřihnout, ponechte si delší koneček, abychom mohli ouško přišít na hlavičku. No a stejným způsobem uháčkujte ještě to druhé ouško. Jakmile budete mít hotovo, tak se pustíme do tlapičky. Ta tlapička začíná stejně jako ouško. To znamená, že máme 6, potom 12 a potom 18 krátkých sloupků. Takže první tři řady jsou stejné, jako jsme háčkovali na oušku, abych vás nezdržovala. Takže začínáme 6 krátkých sloupků, potom 2 do každého krátkého sloupku a potom do každého druhého krátkého sloupku 2. A my nyní tu tlapičku už nebudeme rozšiřovat, to znamená, že máme 18 krátkých sloupků. Já si označím zase ten první krátký sloupek volným konečkem. Potom si uháčkujeme jenom jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Tři řady. Že tři řady krátkých sloupků. V každé řadě máme 18 krátkých sloupků. A potom budeme ujímat a zase tímto způsobem. Já zháčkuji první dva krátké sloupky. První dva zháčkujeme a potom budeme háčkovat jeden krátký sloupek
do následujících 4 krátkých sloupků. Že my jsme v předchozí řadě měli 18 krátkých sloupků. Já si nyní ujmu první 2 a to ujímání bude celkem 3x, takže na konci řady se dostaneme na 15 krátkých sloupků. Že ujímáme 2 a potom 4 krátké sloupky. Záčkuji. Skvělé. A potom háčkuji 1, 2, 3 a 4. A zase 2 záčkuji a 4 krátké sloupky. Že nám jich tam teď zůstává 6. My 2 záčkujeme a opět 4 krátké sloupky do konce řady. Tak, pustíme se do 7. řady, kde budeme opět ujímat. Záčkujeme první 2 krátké sloupky dohromady opět za přední nitky. A nyní budeme háčkovat 1 krátký sloupek do následujících 3 krátkých sloupků. 1, 2 a 3. Opět 2 záčkujeme. My se na konci tohoto ujímání už dostaneme na 12 krátkých sloupků. Takže 2 záčkuji. A budu háčkovat 1 krátký sloupek do následujících 3. A zase 2 záčkujeme a 1 krátký sloupek do 3 krátkých sloupků. Já jsem na konci řady, máme 12 krátkých sloupků. Nyní pozor, budeme zase ujímat. Uháčkujeme, nebo zháčkujeme první 2 krátké sloupky. Tak, já zase označím ten první krátký sloupek. A budeme háčkovat 1 krátký sloupek do následujících 4 krátkých sloupků. 1, 2, 3 a 4 a zase 2 záčkujeme a potom budeme háčkovat 1 krátký sloupek do každého krátkého sloupku až do konce řady. Máme 10 krátkých sloupků, můžete tu pacičku trošičku vycpat. Ouška jsem nevycpávala, zase zvažte, jak budete chtít, jestli tam trošičku náplně přidáte. A do té pacičky jsem dává opravdu jenom maličko. No a my si ještě uháčkujeme poslední 2 řady, řadu 9 a 10. A tu zase budu háčkovat tak, že si uháčkuji 1 krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Je zase případně označte tím volným konečkem začátek toho prvního krátkého sloupku, kde nebudeme ujímat. Můžete případně i označovat. Tak a už jenom 1 krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Uháčkujeme 2 řady, no a budeme mít hotovo. Skvěle. No a my na tu pacičku můžeme ještě tou tmavě hnědou přízí vyšít prstíky, no takové, aby ta pacička vypadala hezky.
takové proužky, které nám jenom rozdělí tu lapičku. A já budu používat stejně hnědou přízi, jako jsem používala na vyšití řád na hlavičce. Takže jeden krátký sloupek háčkujeme do každého krátkého sloupku. Tak. No a ponechte si tam potom zase delší ten volný koneček, abychom ho mohli použít na přišití tlapičky. No a stejným způsobem si uháčkujete i druhou tlapičku. A na tlapičku vyšijeme takové jednoduché prstíky. Tak jenom takové tři čárky. A první můžete začít nad jednou řadou krátkých sloupků, nad tím magickým kroužkem a vedeme jehlu o jednu řadu zase za tím magickým kroužkem. No a přeskočíme dva krátké sloupky od toho středového prstíku a na jednu a na druhou stranu. A já jsem vyšla ty prstíky dvojitě. Tak, tlapička hotová. Skvělé. No a my už potom jenom sešijeme jednotlivé části k sobě, takže obě dvě tlapičky. Já ráda používám špendlíky, než se pustím do sešívání, abych přece jenom si ty části umístila na tu správnou stranu. Tady se to přišívám, to sešívání je jednoduché, sešíváme v podstatě jenom dvě tlapičky a dvě ouška a ta obě dvě ouška, obě dvě tlapičky jsou vycentrované. Můžete je vždy poměřovat s očičkama, s ocáskem, aby vám tam krásně padly. Takže ouška přišijeme na horní část, tam, kde jsme začíná magický kroužek. Já jsem přeskočila dvě řady a začala jsem našívat ta ouška. A já jenom ten spodek těch oušek, tak to ukáži seši. Jakoby stáhnu k sobě, aby to ouško se vyklenulo směrem dovnitř. Takhle krásně nám ouška drží. No a tlapičky přišijeme do spodní části. Do spodní části hlavičky, tělíčko hlavičky. Tak. Super. No a já potom ještě jsem přidala k zajíčkovi takový malý chundelatý ocásek. Použila jsem přízi Ráchel. Hezká je třeba i Panda od Vlniky. Je nějakou takovou jemnou chlupaťoučkou přízi. No a ten ocásek je úplně jednoduchý. Je to v podstatě magický kroužek, do kterého si uháčkuji 6 krátkých sloupků. Ten magický kroužek potom zatáhnete a ono se vám udělá z toho taková krásná chumdelatá kulička. Takže pokud máte po ruce nějakou chumdelatou přízi, tak klasický magický kroužek a do něho 6 krátkých sloupků. Případně víc, případně míň. Podle toho, jak máte tu příze silnou, zatáhnete ten volný koneček a tím jedným koncem přišijete ocásek zase do středu zadní části toho našeho uháčkovaného králíčka. Králíčka můžete ozdobit mašličkou, ať už mu dáte mašličku pod krček, jako taková motýlka, vázanku, nebo mašličku třeba na ucho. Můžete si udělat růžovou mašličku pro paní králíčkovou, modrou pro pana králíčka. A případně ozdobit jiným způsobem, aby ten králíček byl hezky veselý, když už máme to jaro. Tak, případně můžeme volné konce svázat k sobě, utáhnout a super, a těmi volnými konečky přišijeme. Tak já králíčka přeměřím na výšku i s těma dlouhýma ušima. Má 9,5-10 cm na šířku. Já to vezmu přes ty tlapičky, máme 7 cm. No, krásný
zajíček, fešák je na světě. Já s ním mám velkou radost. Ještě jednou moc děkuji paní Milušce za zaslání návodu. Přeji, ať se vám králíček povede. Určitě mi dejte vědět, jakou jste zvolili barvičku na králíčka, jak se z toho ještě dozdobili. Já jenom ještě připomenu, pokud byste měli jakékoliv dotazy, napište mi a můžete napsat komentář do boxu pod video nebo mě kontaktujte přes mé facebookové stránky, Pinterest nebo Instagram. Tak já vám přeji, ať se vám králíček povede. Pokud se vám tento videonávod líbil, poprosím o váš like a budu ráda, pokud se nastavíte odběr a zakliknete i zvoneček a přijde vám upozornění na každé mé nové video. Tak já vám přeji ještě jednou krásné jaro a budu se těšit zase příště. Mějte se krásně a ahoj!